Jak naučit děti přecházet spoza překážky, to si ukážeme v následujícím videu. Dětem nejprve vysvětlíme, že podél chodníku parkují auta, která mohou často překážet ve výhledu, když potřebujeme přejít na druhou stranu chodníku. Musíme si tedy vždy zajistit dobrý výhled, abychom se mohli správně rozhlédnout a bezpečně přejít na druhou stranu. Nejprve vystrčíme hlavu a zkusíme se rozhlédnout. Pokud za překážku nevidíme, musíme opatrně vkročit do silnice, tak, abychom viděli přes překážku. Poté se začneme rozhlížet a pakliže nic nejede, tak přecházíme. Pokud jede auto, tak čekáme, než projede, nebo pokud nás řidič pouští, tak se ujistíme, že nás opravdu vidí. Přesvědčíme se, že nic nejede ani ve druhém směru vozovky a přejdeme svižnou chůzí. Učitel při nácviku přecházení spoza překážky dohlíží na bezpečnost a ostatní děti kontrolují správnost rozhlížení, abychom udrželi jejich pozornost. Nácvik provádíme na bezpečném místě, například na jednosměrné komunikaci, aby si děti mohly situaci sami reálně vyzkoušet.